Zdravím všechny Pokémonové šilence, jmenuji Houbička a já vás vidím u dalšího videa z Pokémon Diamond. Jo, dneska budeme pokračovat dále, kde jsme minule skončili. A to bylo někde na téhleté velké cestě z dalšího, do dalšího města, tak, z města do města. A nejspíš budeme hodně betlovat tady, protože musíme samozřejmě levelit, vůbec jsem nehrál za kameru, vůbec tady jsem na to vůbec teďka neměl vůbec čas, každopádně jo. On má Magikarpa, hey what, level 5, cože, bude easy tohleto. OK, tak budeme sejmout. Jdem to všechno tady rozjet. Necháme ho tam. Tak šup, pojď, Simio. Výborný, starý dole. Tak, to bychom měli. Přemýšlím, jakoby, kudy se tak nějak vydat. Tady po vodě nemůžeme, ještě nemáme vodního Pokémona, nemáme jakoby zatím surf, nic takového. Tady další žena bude nejspíš s náma chtít bojovat, OK. Trošku to se zrychlíme. Nechci to úplně, jakože, jet pomalinku, pomaličku, hezky pomaličku, potřebujeme. Prostě jedeme, nemáme čas, jedeme bomby prostě, že jo? 20. level, výborný, můžeme jít dál. Možná bych se rád podíval, co tady se nachází za Pokémony, protože co si budeme, jako rád bych si chytil nějakého dalšího Pokémona. Jako hodilo by se, že jo? Ale by doufal určitě nechci. Koukneme, co tady ještě máme jinýho. Starly level 4, tady je dost malý level. Jako rád bych si ji chytil, ale level 4 opravdu nechci si chytat. To je zbytečný, takhle malý prostě. Aha, to je počítání kroků, já jsem si říkal, proč to tady mám. OK, dáme se tam čas. Čas je dobrý. Tak, ahoj kámo, budeš sám chtít zápasit, nejspíš asi ano, co? Ne? Tak dobře, tak ne, tak já myslím, že se s náma bude chtít zapasit, OK. V tom případě dobrá, v tom případě jdeme do nějakého, počkej, já jsem se to nepřečetl. Kdeže to jsme? Zpátky dovnitř, tak. Revaget Path. OK, vůbec nevím, co to znamená, ale dobrá. Našli jsme Antidot, to se určitě bude hodit v budoucnu. Tak, použijeme Rock Smash, yes. Tak. Výborný, alespoň můžeme tady projít. Zajímalo by mě, co tady najdeme. Třeba nějaký pokeball? O, tady se normálně jde dál. Wow. Dobře. Tak je tady pokeball. A je tady nějaká žena taky. Aha, ona se tam chtěla battle. Ajajajajaj, to jsem neměl dělat. Možná bych se spíš měl vrátit. A podívat, co tam bylo ještě dalšího k objevení. Další bidův. Tak to rychle sfouknem zase. Moment, co jsem to dělal? Co to dělám, sakra? Tak, čeruby. Šup, jí tam. Jednu taky. Výborný. Mrtvá. Jdeme na to. Jdeme dál. Tady máme další pokeball. Awakening. To se nám hodí, když určitě samozřejmě taky, když náhodou nás někdo uspí. Dobře, já bych tudy určitě šel, ale až potom, co tady vyzkouším tu druhou cestu, protože tady byly dvě cesty. Tak, výborný. Tady by mě zajímalo prostě, co je, protože jako můžeme tady dát Rock Smash. Já doufám, že nebudeme muset umět plavat, protože to by mohl být taky průser. A je tady Pokéball, je tady Pokéball. Našli jsme Rock Tomb, nový TM-ko, to se nám krásně hodí, to je kamenej útok, že jo, takže to víme, to je dobrý, že jsme takhle krásně našli. Tady by se asi mohlo dát jít i zase přes vodu. Bohužel my neumíme plavat ještě, takže příště no. Co tu máme? Zubeta. Zubeta, nechci vůbec s ním teďka bojovat. Tak. A běžíme dál. Zubeta si ani nechci si ho chytat nic. Chtěl by to něco pěkného, něco pořádného v podstatě, no. OK. Co máme tady? Co to je tentokrát? Bidoof. Ne, Bidoofa určitě ne. Ten se hrozně blbě evoluuje.
Ne, děkuju, nechci. Run. Tak, a jdeme dál. Tady máme dalšího týpka, který určitě s náma bude chtít. Samozřejmě taky vedlovat, proč sakra ne? Máme času dosti, že jo? Proč sakra ne? Porazíme je všichni. Tak. Bude nějaký. Aha, no, zrovna jsem to chtěl říct, hmyzí pokémoni bude mít. Hmyzí pokémony, sakra. 7 level? Jenom 7 level? Bože, to bude rychlý tohleto. A kde máme tekl? Proč sakra ne? Já jsem mu i teklem prostě. Ne, to jsem nechtěl, nebudu měnit pokémona. Warpl, prostě tekl, boom. Sejmu ho prostě na ránu, hej, what? To je tak, když expíte, no, chvilku. OK, tady máme něco na kat nejspíš. Jo, a kat my nemáme, takže budeme muset zatím to nechat bejt. A vrátit se potom k tomu později. Máme tady nějaký dvě ženy, nějaký dvojčata. Nějaký malý dvojčata. Liv a Liz. Mají obě dvě mají pačerisu. OK, Luxio a Grotle, pojďme na to. She. Fight, Razor, Šup, Fight, Bité, třeba tu jednu. Tak, Quick Attack, boom. Jedna dole. Šup, dobrý. A je to doma. Je to hotovo. Dostali jsme nějaký expy, nějaký money, děkuju vám moc krát holky. A já už zase musím běžet. A zase mě tady otraví nějaký Pokémon, no tak to je úžasný. Zase Starly, ona ta hra prostě chce, aby jsem si ji chytil, tu Starly. Dobře, tak si jdeme chytit, tu Starly. 8. level tohle už je docela dobrý, takže jo. 8. level je dobrý, já si vezmu teda baťůžek, pokebaly a pokebaljus. Nebudu si jakoby, nevím, jestli chci jakoby s ní bojovat, abych ji nahoru nezabil, takže pojď. No tak, ty mrcho. OK, dobře. Uděláme to jinak. Uděláme to tak, že já se vezmu jinýho Pokémona, já se vezmu toho Luxia, protože tady je přece jenom menší level, že jo? Takže by to snad měla přežít, ta Starly. Takže fight a tackle. Výborně, přežila to, nice. Back, pokebale, leď. Tak pojď. Raz, dva, tři. A je tam, gacha, dostali jsme Starly. Tak jo. OK, máme tady Starly. A nejspíš ani nebudeme dávat žádný jméno, já nedávám jakože Pokémonům žádný jména. Je to tak lepší i pro mě, abych jsem si je třeba líp zapamatoval nebo takhle. Bullet Seed, wow, to se nám může hodit určitě na Grotla třeba, abychom si to mohli dát. Možná i, no víte co, já to tam zatím nebudu dávat a uvidíme třeba v budoucnu si to někam dáme. Flomaroma Town, sakra, to ani jenom vyslovit, jak to město, sakra. OK, samozřejmě si jdeme vyhýlit všechny Pokémony. Samozřejmě taky uložit, tím pádem se nám to i uloží, takže pohoda, jahoda, úžasný, výborný. Máme 3 Pokémony, paráda. Tak jo, dobrý, see you again, nazdar. Jdeme se podívat dál, co tady máme. Hodně květin. OK. Co vy tady? Vy se mnou nechcete bojovat? Asi ne. Tady vidím zase galaktiáky. OK, Team Galactic. Bug and Grass type. OK. Dobře, ty nás asi zatím nepustí dál. To jsem nechtěl. Jejda, jsem se překliknul, pardon. Ty nás zatím nepustí dál, takže my půjdeme... No kam my půjdeme, tyve? Kam my půjdeme? My půjdeme asi tudy, ne? Bo já nevím, počkej, Fluamataun... Počkej, jak se to sakra jmenuje? Floaroma Town, jasný.
Takže my půjdeme zatím asi tudy. Máme si tady nějaký berísky. To je vlastně taky dobrý, že se taky můžeme brát berísky. Tak. Takže se tady nabereme berísky. Čestobery, paráda. Se mi líbí, že se taky můžeme vzít berísky a třeba je nějak později využít. Tady byly taky nějaký, tak si je taky vememe ještě. Tak, šup, oranberry, výborný, ty jsou dobrý na heal třeba. A poslední cherryberry, ty jsou myslím na poison, nebo tak nějak to bylo. A něco takového to bylo, myslím. OK. Dobrý, jdeme dál, nebudeme se tady zdržovat ti. Musíme jít stejně dál. A ženská mě tady zas brzdila. Ty jsi trenér, prosím. Pomoct mému tátovi, nebo něco takového říkala. OK, jdeme mu asi pomoct teda, no. Když jsme ten trenér. Což bude asi tady nahoře. A oni tady jsou Team Galactic asi. To jsou Team Galactic, ne? Jo, Team Galactic. OK. Jdeme pomoct jejímu tátovi asi očividně a tady s těma budeme muset asi bojovat taky. Hej, cože? Oni mi tam nepustí, to jsou parchanti. OK, dobře, tak mi to obejdem. Valley Whitewood. OK, tak budeme muset jít asi na tohodle prvně. Vem to. Poison. Yes, dobrý. Máme poison. Dobrý. Nazdar k tým další galaktě aktive. Nazdar. OK. Battle for me, OK, jdeme battle, kámo. Tě roznesu na kopitech, jako jsem roznesl zbytek tvojí rodiny. Oh, shit. to je dobrý, tyve. Glemňau, OK, to je level 11. Čekal jsem, že bude horší. Jako pro mě level 20 to není žádný problém, jako jo. To je právě to, no, fake out, jo. Ao, to strašně bolelo, tyve, ubral jsi mi 3 APčka, o můj bože. A ještě jsi mě flinchnul, ježišmarja. Razzle leaf, šup, bum bum bum. A Glemňau padá mrtvej k zemi. Easy. Glemňau dole. To je jako všechno, tohleto, co si po mně jako chtěl, nebo co, jako víc mi neukážeš. To je jako úplně všechno? Á, bože. OK. Tak zdrhej, kámo. Zdrhej, než tě roznesu po druhý. OK. Hej, co? On zdrhnul. Fakt zdrhnul, tyjo. OK. Jo, počkej, semka jsem nechtěl jít. Kam jsem to sakra zase šel? Hej. O, co to je? Co to je? Shellos. Co je Shellos? To je, myslím, vodní Pokémon a zemní, myslím, něco takovýho. No. Nevím, jestli ho tímhle s tím zabiju, doufám, že ne, možná bych si ho i chytil. Nezabil, dobrý, nezabil jsem ho to, že já se ho možná i chytím, já se podívám, jakoby prostě, co to je za Pokémon a podobně. Asi si ho i chytím. Waterpulse, takže má vodní útoky, výborný, tak to se jdem chytit. To si jdem stopro chytit, potřebujeme vodního Pokémona, že jo, nevím jestli zrovna tu toho, ale jdem si ho chytit, jdem to využít, jdem to chytit. Tak, back, pokebale, leď. Schválně. Jeden, dva, tři. A je tam? Výborný. Tak jo, dobrá. Máme ho. To je paráda, získali jsme dalšího Pokémona, což je Shellos. Nějaké data v Pokédexu koukneme a to je to vodní Pokémon, tak jo. My normálně chytáme všechno, co se dá, tyhle. Už máme zase dalšího Pokémona. Dobře, nebudeme mu dávat jméno. Ono v podstatě, co tak nějak vím, tak vlastně existují dva různý Shellosové. Jeden je růžovej a jeden modrej. A Pachirisu opravdu nechci, to je prostě shit veverka, ne, děkuju. Elektrická veverka, kterou opravdu nechci. Run, bitch, run. OK, výborný.
Takže jdeme tedy do baráku. Locket from inside. Aha, takže on to zamčený zevnitř. OK, dobře, dobře, dobře. Snad už mě tady tudy pustí, týpci. OK. Pustíme tady. Hádám, že asi ne. Dobrá tedy. Dobrá, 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 dobrá. Zkusíme teda jinou cestičku. Vememe to přes tady ten Floromatown. Aha, aha, tady už nejsou, takže musíme tudy. OK. A tady je ten otec její. Tady s tím potřebovala pomoc. Jasný, tenhle potřebuje pomoc. A oni jsou tu pro nějaký med, očividně. Dobrá, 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 dobrá. Tak jdeme na ně, jdeme na ně, jdeme rozný znakopitej zase. Takže první challenger. Galactic Grand, OK. Warple. Vážně Warple. OK, já jenom tekl, no, mě to jako... Nedělá žádný problém tohle, to já jenom tekl, už je po něm. To není možný tohleto. A už mi ani nedává prostě tolik expů prostě, no. Ale jo, máme level up, je to tam, a je to tam, hele, 21. Dobrý. Dobrý. Silcoon. Tak jako switchnem Pokémona, samozřejmě vemu si Luxia a potřebuju taky ho vyexpit trošku, že jo. Samozřejmě bych měl vyexpit i ty další dva, ale uvidíme, uvidíme. Já se musím navíc podívat, co se potom vyvíjí Shellos, nebo jak se potom vyvíjí Shellos. To by bylo dobrý zjistit, protože nevím, co jakoby od něj potom mám čekat, že jo. Tak, trošku zrychlíme. Výborně, silku dole. No, možná bych chtěl ještě toho Luxia, možná ještě další level. Dobrý. No a teď budeme bojovat ještě proti tomu druhému, samozřejmě, ten druhý taky nesmí zůstat prostě bez nadechnutí, takže jdeme na něj. Šup, jedna a druhá. A ještě třetí, dobře, tak ještě třetí. Výborný. A je to tam, výborný. Tak jo, máme to hotový. Týpek nám asi děkuje a něco nám nejspíš dá za to. Workskate, což bude asi nejspíš k tomu baráku. Dobrá, dobrá tedy. Nějaký med zase, něco s medem tam zase kecá. OK, bohužel anglicky neumím. A dostali jsme med, jsem to říkal. Něco s medem prostě, něco tady je. Něco tady smrdí, ten med to bude. Tak jo, prohlídím to tady ještě trošku, protože mě by zajímalo, jestli se tady něco nachází. Ne, asi ne. Co tady v tom baráku? Jo, tady taky nic nebude. OK. Dobře, necháme tady farmáře bejt. Oni tady farmaří med, očividně. A jdeme zpátky. Musím přestat klikat na ty tlačítka, který do toho nepatří. Sakra. OK. Takže jdeme asi do tady toho baráku. Asi jo, protože nevím, jakoby kudy jinudy bychom měli jít. Aha. Jo, tak, výborný. Jo, takže máme klíč konečně. Aha. Výborně, jsem dobrý, tyjo. Ano, získali jsme klíč. Ten se diví, že máme klíč. Aha. OK, dobře, no tak nějak jsme ho získat museli, jo. Co ty tady? Co ty tady zase provádíš? Galaktiáku jeden. Ty dostaneš. Středověk zažiješ. Tak jo. Silcoon. Tak zase tekl. Ještě jeden tekl. Výborně, Silcoon dole. Výborný. To bychom měli. Počkej, ty tady zůstaneš? Nechtěl bys už jít jako pryč třeba, kámo? No dobře, tak víte co? Jdeme si vyexpit tady ty dva Pokémony naše. Shellos se asi necháme. Switch. Tak, chceme si trošku vyexpit Starly. Tak půjdeme se Starly do boje.
Tak jdeme na to. Warple. Quick attack. Bum. Jedna. Bum. Druhá. Bum. Třetí. Bum. Čtvrtá. Výborný. Warple dole. Nějaký XP. Level 9. Paráda. Naučili jsme se Wake Attack. Paráda. Ještě lepší. Co ještě dalšího mi ukážeš? Necháme ho tam. Glemňou. Wing Attack, zkusíme nový útok. No krása. Výborný, tak jsme ho porazili krásně. Další level 10, no tak to je výborný. Že bychom rovnou dneska už i evolvovali tady Pidgeyho dneska, to by bylo super. Takže já si vezmu baťužek. Co tady máme? Ocean, Yus, Starly. A Yus Shellos. Výborný. Tak, closeback. Výborný. A myslím si, že můžeme jít dál. Nazdar, ženo. Co ty tady? Jsi asi nějaký hlavní týpek nebo týpka, jestli je to ženská nebo to netuším. Takhle, když je to malý, tak to fakt nepoznám. Uvidíme, co se nám ukáže, jestli to chlap nebo ženská. G jako galaktiáci, paráda. Je to žena! Je to žena! OK, tak ženo, ukáž nám, co v tobě je, ženo. Zubet, jako vážně zubeta. Zrovna zubeta, level 14. OK. Wing attack. Trošku to zrychlíme zase. OK, trošku se mi nelíbí tohleto. Já si vezmu tady Luxia, ne. Vemu si Luxia. Ten bude dobrý na tady na Zubeta. Ale ne, ona nás pojzla, je svině. Tak, Zubet dole. Tak, Luxio level 16, paráda. Tak, switchneme zase na zpátek na Starly. Tak, Pokémon a switchneme tentokrát na Grotla. Výborný. A Razor Leaf, pojď, šup, bum, výborný, půlka v háji, znova, bum, tak a naposled, bum, výborně, podogli dole, to je krása, level 11, level 12 Starly, no nádhera. Grotl dostal taky samozřejmě nějaký TXP, ale moc mu to nedalo, máme tak poloviční level ještě, no. Polovinu levelu, prostě do dalšího levelu. Ah, bože. Jo, 1280 Pokémony, to se hodí, to je dobrý. Tak, goodbye, měj se hezky. A tady nějaký profesůrek, očividně. Byl ho tady, oni tady nějak asi mučili, nebo co, nevím. Mučení? OK, Litter Girl. Aha, tak tohle je její otec. Já jsem myslel, že to je ten farmář. OK, dobrý. Děkuji ti, trenére. No tak samozřejmě, to je samozřejmě, ne tohle, že pomůžu. OK, jdeme si vyhýlit Pokémony. Poison dáme na Grotla. Počkej, proč to dělám, sakra? Teď já můžu... Já jsem blbec. Co, dáš mi něco za to, že jsem ti zachránil život, nebo nedáš? What the hell? Počkej, co to bylo? Jo, počkej, to byl ten můj Pokémon vlastně. OK. Tohle z toho si nevšímejte, to je prostě to, že mám pojznutýho Pokémona. Toho si vůbec nevšimejte. OK, já si teda skočím ještě do Pokécentra, aby jsme si vyhýlili všechny Pokémony. A můžeme se vrátit zase zpátky. No jasný, já vím, že Luxio, jasný. Prostě Luxio to nezvládl, Poison ho dodělal. Nevadí, máme tady na štěstí Pokécentrum hnedka blízko, takže můžeme jej vyléčit jako by nic prostě. Tak. Výborný. To
to bychom měli. See you again, měj se hezky. Myslím si, že bychom si mohli zajít i potom taky pro něco tady do obchodu, ale teďka tam chodit nebudu. Teďka nás čeká vlastně tady to místečko, protože tady nás předtím nechtěli pustit Team Galactic a teďka už tady můžeme jít konečně, paráda, do dalšího města. Tak, Eternal Forest, ok, na ten se docela těším. Uvidíme, jestli tam najdeme něco pěknýho. Každopádně jo, jdeme si trošku vyexpit zase ty naše Pokémony, takže Starly půjde pelej proti Ponytě? No to si děláš prdel. No tak to chci vidět, Starly, jestli ho dáš. Dobře, Wing Attack, ok, Ember, aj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 
hoří, no tak to si děláš prdel. A vůbec jsme ji nic neubrali. No tak to je poděs tohleto. To je poděl tohle. OK, Pokémon, vyměníme. Luxio, sežer ho. Sežer toho koně, jasný. Úplně jasný, sežer koně, ty vole. Ježíši Kriste, já bych se měl zabít normálně. OK, jdeme na to. Ember zase, jo. No dobrý, hlavně, že nehoříme. OK. Já to taky trošku zrychlí, tohle bude hodně rychlý. Výborný. Ponytarole. Luxio dostal, všichni dostali. Výborný. Baťužek, máme tam něco? Proti... Nemáme asi proti hoření. Co? Tohle je na co? Poison. Tohle je paralýza a tohle je spaní. Výborně, nemám vůbec nic na to, že by nám hořel Pokémon. Takže jdeme zase zpátky, znova si vydílit Pokémony. Výborný. OK, takže máme to všechno vydílený. Co ty tady děláš? Honey hledá med na stromě. Proč hledáš med na stromě? OK. Pokéball, počkej, Pokéball si vemu. Co v něm máme? X-Attack, to úplně zbytečná věc. Je to úplně zbytečná věc, ten X-Attack. O ne. Tlouštík nás našel. OK. No stejně jsem s ním chtěl bojovat, tak je to jedno, že jo? Tak, pojď tlouštíku. Ukáž nám, jak seš na tom. Hiker Daniel, OK. Tak se ukáž, Danieli. Máš Jodu na level 11, jenom. Hledám jako nic, prostě, že jo? Hej, Wing Attack, pojď do něj. Rozbíj ho. Hej, cože je tak málo? Jsem čekal teda víc, že mu ubereš. Dobře. Pokémon. Hodíme tam Šelose. Přece jenom jeho taky musíme samozřejmě nějak vyexpit, že jo, nějakým způsobem. A měl by sám o sobě i mít nějaký vodní útok. Ano, Water Pulse, výborný. On je o 3 levely víc prostě a my ho rozjebem jedním útokem. Hey, what? Starý level 13, jak ne tam Šelos? A naučil se double team, aha. Nech by starý útok, je double team, fakt nechci. Je to zbytečný. Double team je fakt zbytečný. Šelos bude kde? Aha, Šelos nedostal vůbec XP. Hej, what? Dobře, necháme tam Šelose. Water Pulse. Pojď, bum. Nic. OK, znova. What? OK, Starly, pojď. Wing Attack. A tady jdou úplně what? Posejme jako nic. OK, další Geodude. Jako tohle není normální. OK. Bom. Tak to jsme docela dobře podazili. Ty kolik jich sakra má těch Pokémonů? Má 4 Pokémony, aha. Tak to jo, to jsem nevěděl. Dobrý, tak bydu taky dole, paráda. Dobrý, tak to jsme ho porazili docela rychle, svižně. No jsem akorát taky chtěl, možná i. Dobře. Jenom hezky pomalu, holka. Nechci s tebou teďka bojovat, chci se zatím jenom podívat, co tady na nás čeká vzadu. Dobrá. Pokéball. Aha, takže ono to je jakoby druhá strana. OK, dobře. Jdeme zatím tady toho týpka, jdeme ho zatím porazit, to je vlastně jakoby další cesta, OK, dobře.
Onyx. No tak. Tak, Onyx bude jednoduchý snad. Jo, kdybychom neměli Starly. Jo, jo. To bych si neměl brát Starly v tom případě, no. OK. Grotlam. Tak. Nás uškrtí akorát, no. Tak. Jedno HPčko, Ježíši Kriste. OK. Boom, Onyx dole. Boom, Onyx down. Neuvěřitelný tohleto. OK, no. 21. 21 level, no. Tak co, bude evolve? Bude evolve? Bude evolve Pidgeyho? OK. Ano, máme tady Pidgeyho evolve. Tak jo. Tak jo, jdeme na to. OK, teď nechápu, proč jsem řekl Pidgeyho evolve. Když je to Starly. Hej, proč mu říkám Pidgey, když je to Starly? OK. Starly se evolvuje. Jdeme na to. Starly, evolvni se. Ať už tě tam máme. A máme tam Starivy. Krása. Krása, krása, krása. Výborný. Tak jo, máme stará starý věc, což je další evoluce, a pak máme další a další a další, budeme pokračovat samozřejmě. Jo, co bylo špatný tlačítko zase. Já se do ní nemůžu trefit. Nazdar. Nazdar, dáme battle? OK. Dobře, tak jdeme battle, dáme battle, dáme battle, dáme jí se rozbít. Tak jo. Kemper. Zakary, to je další kemper, jo. Tady kempí na nás, parchant. Judut, OK. Starivě necháme odpočinout, si má dost málo hápek. Já bych to viděl na to, že si zase změníme Pokémona. A to na Grotla, protože ten to tahá ze všech nejvíc, že jo? Co si budeme říkat, ten to bude tahat asi ze všech nejvíc taky hned od začátku. Razoliv, boom, Judut dole, výborný, easy. Easy business, výborný. No a můžeme jít vlastně dál, v podstatě zpátky semka, že jo. A ženská nás načapala. Já jsem si chtěl ještě jít vyhýlit Pokémony. No tak nebudeme, no. Tak bohužel, bohužel. Příště. Tak ještě Biduva. Tak dáme, zkusíme, ale starý věc to dává i tak, i když má hrozně málo hápek. No jo, dobře. Já se jdu teda ještě vyhýlit rychle Pokémony. OK, Pokémon je vyhýlený a my se můžeme vrhnout dále. Máme tady další ženu. Zdravím tě, ženo. Dáš si se mnou zápas? Určitě celá žhavá, vejď do toho zápasu. Já doufám, že nebudeš mít ohnivýho Pokémona. Jestli jsi tak žhavá, OK. Ne, to je Shinx, bože, já zase blbě čtu, bože. Onyx, ty vole, to je Shinx, OK. Proti tomu je Starivě docela v nevýhodě, protože Shinx je elektrický typ, ale jelikož je to 12. level, tak asi zatím nebude mít úplně dobrý elektrický útoky. Takže Vigatek, šup, pojď do něj, bum, dobrý, tackle. No tak říkám, nemá elektrický útoky, tak to je pohoda. Level 15, krása. No, takhle se krásně XP. Necháme tam Starivě. Šup, quick. Wing attack, dáme quick attack, výborný. Spark, ne. Ne, my máme paralelní zlou Starivě, tak jdeme ji vyhýlit. Tak šup. Pojď, další level. Není? Tak to je škoda. OK. Tak jo, naštěstí v batůšku máme speciální věci a to je paralýze heal, která vylečí paralýzu, výborný. A poison. Výborný. Dobrý, tak jo. Počkej, já bych tam vlastně, počkej, ne. Pardon, překlikl jsem se. Mám tam vlastně batušku ještě něco a to jsou ty berísky. Čímž bychom mohli dát... Počkej, to jsem nechtěl. Jus. Starý věde se dápek, tak. To jsem chtěl.
Tak, výborný. A můžeme teda, můžeme teďka tady se jít pro pokeball. Aha, získali jsme pokeball. To je výborný. Určitě se tady vezmeme nějaký berísky, protože ty se nám taky budou hodit. Pechabery. Tak. A oranberry, hádám? Ano, oranberry, další 10 hápek pro starý vy, nebo pro někoho jiného, ještě uvidíme. Tak. Jo, my budeme zase muset jít nahoru, protože tady se nahoru nedostaneme. OK, takže zpátky. Tady a tady. Výborný, jdeme nahoru. Tady už na nás čeká týpek, nazdar. Na tloušíku, další hiker. Jo, počkej, to s tím jsme vlastně bojovali. O, ne. Jopa, to zase je. O, vízl. A toho si jdem chytit, lidi. Toho si jdeme chytit, protože vízla chci stoprocentně. Tak, pojď, ale. Mám tady na tebe přichystanou někoho úplně jinýho. Počkej, moment. Pokémon. Mám tady na tebe připravenýho Shellose, který tě dá tak, aby si přežil. Jo, abys to vůbec přežil, ten útok, kámo. Takže se mu radši Shellose. Tak. A pojď, hele. Water Pulse. Tak. Budu dávat Water Pulse, protože to je dobrý, to tomu neublíží tak, abych ho zabil. Tak, výborně, má červenou. Pojď, hele, pokebale, leď. A jdeme na to. Vízla chci ho, lidi. Vízla tak strašně moc chci, to je skvělý Pokémon. Úplně ho miluju. Žeru ho. Tak pojď. No, to víš, že jo? To víte, že jo? To víte, že jo? Že máme výborný, máme vízla. Dneska je normálně chytací den, nebo já fakt nevím. Paráda. O, další vodní Pokémon, paráda. No já si myslím, že asi vízla budem používat víc než Shellose. Takže vlastně Shellose potom asi oden dáme pryč a budeme vlastně hrát jenom s vízlem v podstatě. Takže tak, no. Počkat, takže když už jsme u toho, to jsem nechtěl, výborný. Když už jsme u toho, když už máme tady toho vízla, jo, nemá hápka. No to je vlastně stejně jedno. Svičneme ho se starý ví. A budeme s ním bojovat. Nazdar. Respektive se budeme teďka prvně vyexpit, tak. Takže uděláme to takhle. Hodíme tam prvně vízla. A pak to doděláme jiným Pokémonem. Tak, co tady máme? Machop. Ok, pojď Machop. Pojď Machope. Tak jo. Takže vízl. Já vím, že má málo Pokémon. Starý vě, pojď. Šup. Šupí tam, hele. Holku, ona to zmáchne. Tak, Foresight, OK. Jsem nás teďka našel, hajzlík. Wing Attack, bum, a je dole. Krása. Starý věř, 16. level, nádhera. Naučí se něco novýho, asi ne. Výborný. 240 Pokémony, paráda. Tak, tady máme nějaký Pokéball. Repel, paráda, repel se nám bude hodit, až vlastně budeme procházet nějakým listím, trávou a tak dále. Tak, máme tady další ženskou, tak jo, pojď na to, ženo. Co tam máš? Piplapa, vodní Pokémon, vízla vyměníme. Starý vy, pojď, šup. Tak. Wing Attack, šup, bum, první dole, druhá dole, výborný, je dole, vízlivatý level. Starý věký dostane nějaký XP, ale na level to zatím nevypadá, OK. Co je tady? Tady je Pokéball, Pokéball si zase vememe, co to je, super potion, no tak to. Čím jsem si tohle co zasloužil, OK. Já si myslím, že tady by měl být někde nějaký Pokémon, jakože nějaký. Aha, Eternal Forest, OK, dobře, tak nic, v tom případě, baťůžek, super potion,
A Beazle. Tak, Beazle dostal nějaký XP. Tak, teďka ten Oranberry, Jus a Staravy, tak. Výborný. Teď můžeme odejít. Co ty tady, kámo? Co ty tady děláš? Poison type Pokémon hledáš. OK. Ariados. OK, dobře. Pokud najdu nějakého Ariadosa, neboj, určitě ti ho nějak donesu. Oh, to je tahle ta ženská, to si pamatuju ze seriálu. Cheryl? Jo, Cheryl! And you are? Jo, Cheryl, na to si pamatuju ze seriálu. Ta hledala přece s těma motýmama, tak hledala s tím motýmem hledala med nějaký speciální, že jo. OK. Takže ona jde teďka se mnou, aha. Nazdar. Dobře. Co to je? Euro in Moss. Dobře. To nehledáme. A co budeme hledat teďka? Tam se teďka nedostaneme. OK, nemáme. Jo, my to můžeme obejít. Tak co blbnu, že jo? OK, co jsme tady našli? Našli jsme Warply. Warply já nechci. To je zbytečný prostě. Weasel a Chansey. Ona má Chansey. OK. Water Sport, Water Gun, Quick Attack. Tak jo. Mám normálně útočit Quick Attackama, protože jakože nemám na tom Weaselovi zatím úplně jakože dobrý útok. Bum, výborný. Děkuji ti za pomoc při levelování Weasela. Nějaký týpek tady. A týpka, dáme si battle zápas, teda double zápas, teda jsem chtěl říct, no to je jedno. OK, dáme si ještě double zápas. OK. A jdem na to. Ne, ona mi zabila Weasela. OK. Bum, výborný. Level 22 pro Grotla. A moment, zostali jsme Bité. A Bité dáme místo Tekla. Místo Tekl dáme určitě Bité. Bité se nám hodí a Tekl je docela už jakože takový začátečnický útok, že jo? Co si budem. Tak, vidíme tam nějaký travní útok pro barva. Šup je tam. Bum, výborný. Butterfly taky dole, krása. Týpci vůbec neví, která bije. Tak pojď silku, ne. Ještě ty mi tady zbýváš. No tak, spadni už. Výborný, krása. Dojede, uděláno. A my si můžeme jít pro Pokéball. To jsme dostali paralýzíl, to je zajímavý. OK. To máme. Aspoň se nemůžeme paralýznout. No jo. Každopádně já si myslím ale, že to tady už asi dneska ukončíme. Protože už natáčíme zase hrozně dlouho. A s tady tou ženskou to doděláme příště, s tím, že nejspíš toho Shellose dáme pryč a budeme bojovat jen s Weaselem, jakožto jediným vodním Pokémonem, protože si myslím, že i je lepší. Co si budeme. No každopádně jo, tohle by bylo asi všechno pro dnešní video, pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like. Případně odběr, případně komentář. A zítra se můžete těšit na další Pokémon Diamond, protože ano, jsem teďka 14 dní doma a nemám co dělat, takže budou vycházet více videa z tady té hry po těch 14 dní. Doufám, že to dohrajeme za těch 14 dní. Dobře. Mějte se krásně, hubičky s vámi a zase příště. Zatím. Čus.